taky ne. Moji botu. Říkali, Dimi, že se jí... Krásně, no vidíš to, šikulka. Tak tady ti. Tak pojď, hop. Skoro. Dobrý. Hop. Tohle o... Zase o teď. Žil byl jednou jeden dřevorubec, který měl tři pily. Zlatou, železnou a měděnou. A jelikož mu jednoho dne zbylo jedno polénko, tak začal pracovat přes noc na nové lovce. Piloval a piloval, a upiloval tu nejhorší loutku, co by mohla existovat. Loutka ušila a zašla konzervovat loutku. Ahoj, konzervná dílo, jak se jmenuješ? Paníka, tu měli dvě děti, aby chtěli mít rodiče chvilku pro sebe, tak on byli děti do lesa. Jo, a může to. Perfect.